Takže čau, já jsem Hypo a vítám tě u vlogu číslo 1. Proč jsem tenhle vlog? Protože jdeme do jednoho takového menšího města. Tam chodím do toho města i na školu a nechci to ukazovat, takže tady je i název, jak se to jmenuje. Ale opravdu to nechci ukazovat. No, ale jedeme tam na... To zakryju tady páskem. Počkejte. Jedeme tam na tým Mladá Boleslav a Viktoria Žižkov. Oba dva byli v Gabrusce, Mladá Boleslav tam ještě je. Takže vidíte, tady Žižkov to vstupně teda jenom za 50 korun, což mě udivilo, ale vůbec ani jedným nefandím, fandím Viktorce Plzeň. Byl jsem na jejich stadioně, opravdu, tam jsem si to taky koupil, tuhle čepici. Mám tady ještě plakát, ale to je jedno, ale díky za to prostě, že prostě někdo podporuje těma odběrama, myslím, že jich mám 5, 6, nevím teďka, fakt díky moc. Sice, že jsem ani nevydal nějaký vlog, ale už někteří vědí, že jsem byl Internet Gamer, to je můj druhý kanál, bude v popisku videa. Ale to není ten jenom určený prostě pro vlogy. Tam to byl taky vlog, ale ten nebyl až tak úspěšný. Nebo byl, pár komentářů jsem objevil, jakože dobrý vlog, díky, super a takový, ale tady ten je proto jenom prostě pro vlogy. Samozřejmě budu si sem zvat kámoš, možná uděláme nějaký rozhovory se slavným let's playerem a stačí to jenom na vás. Je to jenom na vás, stačí napsat do komentářů, co mám dělat a já to udělám. Budou zde challenge, rozhovory, kámoši moji, kámoši let's playeři moji a takový, ty méně známý, víc známý, ale takže si to zatím můžete, natočím cestu tam jako tam do toho města, kde se to bude hrát, nechci říkat kam, ještě jednou a ještě natočím trochu pár záběrů z toho fotbalového zápasu, takže mějte se, užijte si to, doufám, že se vám to bude líbit a nezapomeňte. Hlavní rozhodčí pan Miroslav Nábek nám přivádí obě mužstva na hrací plochu a my si v rychlosti zopakujeme sestavy, ve kterých obě mužstva nastoupí do prvního poločasu. V Mladá Boleslav má v brance Hampiček, v poli 8 Božil, 30 Hůlka, 3 Šelinský, 22 Rosa, 11 Kudela, 7 Brunclík, 21 Zahustel, 23 Opěla, 24 Sivrič a s 9 bude hrát Mareš. FK Viktorie Žižkov bude mít v brance Marka Boháče, v poli Karel Kildron, s 11 bude hrát Petr Mareš, se 14 Daniel Bartl, se 17 Petr Zapaláč, s 18 Marcel Šťastný, s 19 Jiří Bem, s 21 Michal Procházka, s 22 Zdeněk Folprecht, s číslem 25 nastoupí Michal Houžička, 20 jsem Hypo a vítám tě u konce vlogu. Tenhle vlog byl takový menší, říkal jsem, že to natočím víc toho fotbalu, jenže mě se vyblá kamera. No já jsem si nenabil. No příště už to dělám, pokud ještě někde takový příště bude. Jak to bylo superový. Viktoria Žižkov vyhrála 4-2 na Mladou Boleslav, což mě hodně udivilo. Myslel jsem teda, že to vyhrá Boleslav, jako jo. Ale fakt jako bylo to superový. Někteří, kteří se na to dělají, tam možná i byli, nevím, fakt nevím, ale doufám, že pokud jste tam byli, tak jste si to užili, pokud ne, tak vám to nezávidím, byl to fakt dobrý zápas, viděl jsem tam spoustu slavných fotbalových hráčů, no a jinak nezapomeňte dát odběr a like, pokud se vám tohle video líbilo, takže mějte se pěkně a jako vždycky.